Chodíš za mnou, dívko, sáláš jako píčka, dnes spojní plásku tobě rozkmíkal. Tvá věrná láska, pouhá slabost lidská, chci tě jen získat, není co se dál. V hospodě skáču, vžívám svoji píseň, jako vnáš sílu, tělo zase mám. Že zvedám z rály, dávno o mě píseň, jsem ti výzbojní, zaskutený tvám. Bohatý hudební program, nahlédnutí do místního folkloru, ale také řemeslný jarmark. Několikadenní oslavy takzvaného velikonočního Mikulova návštěvníkům nabídly opravdu pestrou směsici zábavy. Jsme nadšení z toho velkého počtu návštěvníků, protože nám krásně přálo počasí. Víceméně každý den je tady jarmark, vždycky nějakou mezi tou 11. a 17. hodinou. Dokonce se nám to protahuje i do pozdních večerních hodin, protože těch návštěvníků je opravdu hodně. Všichni chtějí vidět, jaké jsou tady tradice, ochutnávat místní vína. Máme taky bohatý program na pódiu, takže kromě místních, když se nám tady představili národopisný soubor a poté tady byla kapela Jazz Petit, což je vlastně mikulovská stálice, tak se představuje Tomáš Kočko a orchestr, potom Martina Trchová trio, pak tady máme další cymbálové muziky, ať už je to Kasanica nebo neoveská cymbálová muzika a cymbal band. Mysleli jsme samozřejmě i na děti, takže v základní umělecké škole si přijdou na světě nejmenší. Máme tady dvě taková divadelka, jedni jsou bratři v triku, potom divadlo Dokola, takže prostě když potřebují rodiče chviličku nechat děti samotné, tak je posadí právě do dvora základní umělecké školy, kde se můžou věnovat právě pohádkám a rodiče si můžou obejít eventuálně náměstí a dát si právě něco dobrého na jídlo. Historické centrum Mikulova se na Bílou sobotu zaplnilo davy návštěvníků, kteří si mohli vychutnat místní tradice v krásném prostředí. Program byl přichystán také pro děti. Kromě již zmíněného divadla Bratři v triku na ně čekaly také výtvarné dílničky v Národním domě. Samotné náměstí pak ožilo jarmarkem a hudbou. Na pódiu vystoupili Jazz Petit a moravskou tradiční hudbou inspirovaný Tomáš Kočko a orchestr. Jak dlouho se věnujete výrobě keramiky? Tak této keramiky, jako OSVČ, doma ve své dílně, skoro 30 roků. Hned po revoluci jsem založila dílnu a od té doby se snažím doplňovat různé tady ty vzorečky a oživovat tradici. A máte nějakou speciální techniku výroby? No, speciální je trošičku jiná, než byla taková ta klasická tradiční, takže jsem zkombinovala matnou glazuru a oživila lesklou glazurou. U nás máme drátované výrobky a svíčky, většinou ruční výroba. Vyrábím já, vlastně celá rodina a jezdíme jarmark asi 16 let, ale začali jsme tak před 20 zhruba. No. Jezdíme tady na Velikonoce a na Martina vždycky. Jak byste zhodnotil zdejší atmosféru? My tady jezdíme strašně rádi, já jsem tady měl babičku, takže jsem tady jezdil na prázdniny, takže to bylo úplně super a je to tady furt stejný. A mám tady rodinu ještě, tak je to fajn.